Takže vyspovídáme si Radka Valeše, který odehrál dneska své první reprezentační utkání za muže. Radku, nastoupil si první zápas hned proti Švédsku, podařilo se ti vstřelit branku, můžeš nám popsat situaci? Tak situace se běhla tak, že my jsme šli do presu na Šalajna, tam to Ondrušek vybojoval balon vypadl, já jsem se natlačil na střed a prostřelil golma na přední tyč. Odnesl jsi míček na památku? Samozřejmě míček, no. Míček máš. Bude určitě nějaké zápisné, proběhne nějaké zápisné? Tak zápisný, jestli mi kluci něco řeknou, tak asi jo, no. To se dá nic dělat, když bude.